Kdo z vás používal někdy Unreal Engine? A kdo z vás hrál Fortnite? No pořádně ty ruky, kdo hrál Fortnite? Proč se za to stydíte? Teď to je přednáška o tom. Přednáška vlastně není ani tak o Fortniteu, jak bude o tom, jestli je na pozadí něco víc. Spousta her v minulosti se snažila vytvořit nějaký sandbox, který jste mohli pak sdílet s kamarády. Kde šlo dělat něco víc, než hrát samotnou hru, ale vytvářet hry ve hrách. A asi od, já si třeba pamatuju Age of Empires 2, kde jsme si dělali scénáře s kamarádama a pak jsme to hráli tak, jak se Age of Empires 2 hrál, prostě lokálně vedle sebe. A předávala se myš, když jste byli hodní. A teď se dostává do popředí takové slovíčko jako metaverse a to, že všichni se snaží budovat svoje metaverzy, vytvářet na to prostředí a vytvářet na to nástroje a dovolovat lidem dělat jejich hry ve svých platformách. A já jsem si našel pár věcí jako z historie. Tak je to třeba Garry's Mod, kde byla super zábavná fyzika. Je tu Dreams, což vyšlo na PlayStationu a kromě toho, že to bylo jako nějak zábavné něco si tam postavit, a teda úplně to zemřelo, pokud vím, tak to šlo nazdílet. Je tu Minecraft, který asi stále vedle Robloxu dominuje nějakým role-playing experiences a adventurkám, které jsou vytvořené hráči, to je jako ta pointa. A pak je tu teda Fortnite. A Fortnite jednak je bohatý sám o sobě, je tam Battle Royale, ale taky dovoluje hráčům něco si postavit. A to, že dovoluje hráčům něco tam vytvořit, je hrozně dobré hlavně pro Epic teda. Ale co bych chtěl srovnat, tak je jako asi Roblox, protože to je největší konkurent toho, co se Fortnite snaží budovat. Já to jako vůbec neznám, takže pro mě ty čísla jsou jako naprosto impresiv. A v jeden moment, že je tam jako 60 milionů aktivních hráčů denně, docela drsné. Co je možná zajímavější, je to, že vlastně 60% z nich je starší 13 let. 13. 13 let. To znamená, že jako 40% lidí, co hraje Roblox, dětí, tak je mladší 13 let. To je boží. Vede to k tomu, že lidí nebo dětí, nebo uživatelů, co vytvořilo aspoň jednu nějakou experience, tak je tam 350 tisíc za tu dobu. 350 tisíc uživatelů z těch všech vytvořili aspoň nějakou experience a počet experience je 40 milionů, což je šílené číslo. A potom, co je zajímavé, market capitalization. Market capitalization je nějaká ekonomická věc, podle které se asi ukazuje, jak velká je firma. Ale proč je to zajímavé u Robloxu, je to, že je Roblox stejně velký jak Take-Two, což je velký herní jako vydavatel. A třeba tady dole je Unity a to má pod polovinu. A EA tak má jako dobře, o třetinu víc ještě. Ale Roblox je možná překvapení pro mě naprosto velký. K tomu, abych jako dokázal popsat Fortnite a tady ten editor pro Fortnite se potřebuji dostat k tomu, co je vlastně Unreal Editor samotný. Unreal Editor pro lidi, co dělají hry v Unrealu, je nějaký základní nástroj, se kterým se budou potkávat často, jako denodenně. Bez Unreal Editoru se nevytváří hry v Unrealu. Takže je to tool, který používáme naprosto běžně, používáme každý den, známe, zbytečně moc tlačítek z toho, co tam je. Je to taky místo, nebo proč to používáme, je hlavně to, že se tam potkávají grafici, hudebníci, programátoři a bojují spolu o to, kdo bude mít nadvládu nad tou nebo onou featureou ve výsledku. A nakonec je Unreal Editor i ten nástroj, který nás dovede k tomu, že uděláme build hry. Ten jako skutečně vznikne a my ho dáme teda na Steam, na itch.io, kamkoliv na konzole třeba. Ale co je možná jako zajímavé na tom procesu, je to, že pokud my chceme udělat v Unrealu build hry, tak potřebujeme vytvořit tunu assetů, napsat tunu gameplayové logiky, všechny tady tyto věci jak spolu spojit. A v momentě, kdy toto máme, potřebujeme podporovat i platformní logiky. Když vydáváme na Steam, potřebujeme pravděpodobně podporovat achievementy, Steam Cloudy, pokud to jde na konzole,
spoustu zbytečností s ovladačema, ale potřebujeme to tam mít. Když vydáváme na Steam, přidáváme DRM ochranu. V jeden moment se dostaneme do té fáze, že máme naimplementované volání pro achievementy, máme tam DRM ochranu, potřebujeme udělat build té hry. Uděláme build té hry, to nám pravděpodobně třikrát vyfailuje, protože jsme jantaři. A pak teprve máme jako balíček, který dokážeme nahrát na tu jako danou platformu. Ale než to na tu platformu dokážeme nahrát, na ten Steam, tak potřebujeme si udělat účet na Steamu, zaplatit si vývojářský účet, nastavit stránku s tou hrou. Celým tady tímto procesem projít, kde jako tu návrstev schvalování všeho možného. Nedejbože, že používáme nějaký third party program. A teprve potom se objeví naše hra na Steamu. A ještě není vydaná, furt jako ve vývojářské verzi. V momentě, až ji máme fakt jako hotovou, tak ji můžeme dostat k uživatelům, kteří si ji koupí za peníze. Takže je tam jako nějaký proces a je dlouhý. Co je Fortnite? Je to hra, ve které je i sandbox. Ale pro mě, pro vývojáře, Fortnite má přínos kvůli tomu, co dokázal přinést přes Epic. Takže co dokázal jako přinést přímo? V momentě, kdy potřeboval Epic vydat Fortnite na Switch, tak v ten moment přišlo do Unreal Engineu nejvíc optimalizací za Switch, jak za celou dobu jako vývoje Unreal Engineu. Když potřebovali překopat Word Composition na něco novějšího, přibyl Word Partition. Kde byl první Word Partition? Samozřejmě ve Fortniteu. Přichází Chaos. Chaos je nový fyzikální jako engine, nový druh fyziky, na kterým to běží. Dřív se používala fyzika od NVIDIA Physics, teďka je všude Chaos. Kvůli čemu? Zase Fortnite. Takže přínos pro uživatele Unreal Engineu tam je. Jak kdyby trochu nepřímý, ale je. Ale normální lidi, co nepotřebují používat Unreal Engine, z toho pak těží tím, že se Epic snaží nalákat na jejich store a na jejich free assety. A z toho ve výsledku těžíme taky. Existuje něco, co jmenuje tím pádem Unreal Editor a úplně jiná aplikace, která se jmenuje Unreal Editor for Fortnite. To jsou jako fakt dvě okna, které si jde spustit vedle sebe a jsou jako jiné, ale zároveň jako stejné. Já jsem to vystřihnul, protože tam jako fakt nevědět, co je jiné, protože většina toho ne. Ale ten hlavní rozdíl je v tom, že ten Unreal Editor je tady tlačítko play a ono to prostě tady v tomto okně pod tím spustí hru. A to je, co vlastně všichni nějak čekáme. Běhá tam panáček, spokojenost. Jde to zapauzovat, jde to debugovat, jde se detečnout od panáčka. No a teď ten Unreal Editor for Fortnite, tak ten je úplně jiný příběh. Ten tady prostě žádné play jako nemá, ale má tady spouštění nějakých session. Což si ukážem hned. A teď do té ukázky, co tam bude, chci ukázat. Je tam nějaký template, který si uživatel vybere v editoru pro Fortnite. Ten template se jmenuje Racetrack a jednoduše je na to, aby si hráč udělal závodní dráhu. Poskládá to, spustí to. A teď jak to asi vypadá a budu popisovat, co se děje. Já jsem si udělal prázdnou mapu. V té mapě jako vůbec nic není. Toto je, co jsem dostal od Epiku. Tady mám nějaké zaklikávátky, já si zrovna zaklikávám, že chci, aby se mi spustila i hra, kromě session samotné. A teď jsem dal zrychlení třikrát a furt si myslím, že to bude málo. Začne se dít takový šílený koloběh, kdy ono to na pozadí, tady ten Fortnite editor, nastartuje Fortnite samotný. Takže já, člověk, který jsem si nikdy nechtěl stahovat Fortnite, jsem si stáhl skutečně Fortnite editor a Fortnite editor mi stáhl Fortnite. Takže na jednu stranu můžu to svést na editor, ale je mi to k ničemu, mám ho na počítači. A co tady ta věc dělá, že ona teda stále pouští Fortnite, i když je to zrychlené. V momentě, kdy pustí Fortnite, tak mezi tím obsah tady tohoto světa nahrává někam na servery Epiku. V momentě, až se to nahraje na servery Epiku, tak tam vytvoří instanci toho daného světa, který já jsem tam jako nějak vytvořil, i když to je jenom template. A v momentě, až bude běžet instance na serveru, tak to mého klienta, který jako tady běží, tam připojí. A v momentě, kdy jsem tam připojený, tak se tam může připojit kterýkoliv kamarád, kterého mám jako přidaného v seznamu kamarádů.
Bez internetu to nikdy nepustím. Nic není u mě, nic se nevykonává u mě. Udělat si, ale ne. Udělat si offline build té hry je nemožné, protože to dobrý efekt, že? Tak ten efekt je tam jako omylem, ale o ten ve výsledku nepůjde. Co tady toto mělo ukázat je, že se to spustí, běží to, ale neběží to u mě. Běží to ve Fortniteu. Takže nastartovala se mi hra a ta hra se mi připojila na server, který je někde v háji a běží na tom instance aplikace, kterou jsem vytvořil. Co jsme tam měli, byla jako základní mapa, kde nebylo nic. Udělal jsem skutečně jako závodní okruh a teď bych tam chtěl přidat checkpointy. Můžu checkpointy přidávat jako dvěma způsoby. A toto je ta cool věc na tom Fortniteu. Teďka se dívám jako skutečně na Fortnite aplikaci, která má vlevo nahoře napsané edit mode. To znamená, že já běhám po tom světě, edituju ho, ale vedle tady té aplikace stále běží ten editor, který teda odstartoval hostování té hry a v tom editoru samotném úplně stejné objekty, uvidíme za chvilku, které já tam takto nahazuju, tak se objevují. Tak. Stejně jak ve Fortniteu, asi ve hře, je tady přístup k několika herním objektům, říkají tomu device. A ty device jsou jednoduché gameplayové elementy, které upravují dál hru. Co jsem tady přidal, jsou jako nějaké zrychlovače. A ještě jsou tu EMPčka, tuším. Takže jsou přidané dvě EMPčka a jsou přidané dva zrychlovače. Všechno udělané ve Fortniteu ve hře. Když se přepnu zpátky do editoru, který mezi tím celou dobu samozřejmě běžel, tak uvidím toto. Tady je nějaký track, ale všude už jsou tam naházené checkpointy a tady jsou zrychlovače, které jsem právě přidal v úplně jiné aplikaci. Když si to posunu, uvidím to zároveň ve hře. Takže to provázání je tam naprosto pevné do momentu, než se rozsvítí tady toto push changes, to znamená, že jsem udělal tolik změn, nebo editor se bojí, že jsem udělal tolik změn, že už to nesinkne a měl bych to radši pušnout. Nicméně, co teď dělám tady, že nastavuju ty gameplayové elementy a nastavuju jejich vlastnosti. Takže ve hře samotné jsem naházal checkpointy, teď tady přidávám provázání checkpointama mezi sebou. Když hráč bude projíždět, ví, který checkpoint navazuje na který. Ještě tady ten device, který je předvytvořený Epicem samotným, na ten já jsem ani nešáhl, existuje finish line a start line. V momentě, kdybych to chtěl pustit bez toho, tak to zařve při startu sessiony, že potřebuju aspoň jednu start line, potřebuju jednu finish line. Všechno jde ošetřit v nastavení té hry bez toho, že bych musel skutečně psát kód. Ještě chci ukázat, že na těch devicech, na těch gameplayových objektech, co jsem přidal do mapy, můžu měnit vlastnosti a můžu měnit vlastnosti jak ve hře samotné opět. To je bordel. Normálně k tomu přiletím. Jde tam vidět, že je tam nějaké nastavení. Třeba tady to bude vidět líp, to jsem si vzal prostě particle spawner. Vyhazuje to nějaké barevné věci. A můžu si to přenastavit v té hře samotné na to, tuším, že jsem tam chtěl netopíry, ale nejsem si jistý teď. No jasně, no. A netopíři. A toto se promítá už do editoru, ve kterém to jde vidět. A já, když si to teď otevřu, tak tamhle už mi smrdí ten spark, ten firework, a létají netopíři. Netopíry se můžu přepnout na něco jiného a zase se to bude propisovat na obě dvě strany. Věc, která je ve Fortnite editoru důležitá, je Epicem extrémně tlačená a do budoucna se dostane i do normálního editoru, je FAP. FAP
je katalog, pod který Epic schoval prakticky hromadu věcí, co nakoupil. Koupil Quixel, přišli do toho asety z Quixelu. Koupil SketchFab, schovají se do toho asety ze SketchFabu. Pokud Epic nakoupí něco dalšího, půjde to do Fabu. Takže Fab je obrovský katalog asetů, nejsou to jenom kameny, které tomu rozhodně dominují, ale jsou tam i domečky, jsou tam postavičky, je tam všechno. Můžou tam být roboti, můžou tam být autíčka. Pokud se jako vytváří content, kvůli tomu, jak je to zahrošené contentem, tak může dopadnout docela levně, ale teď je vlastně moment, kdy Fortnite Editor se rozjíždí a ten content je tam docela ceněný, když je dobrý. A Fab teda ještě nevyšel, Fab je dostupný jenom v Unreal Editoru pro Fortnite, ale jeho použití je naprosto fascinující. Je to prostě záložka v jenom nové okénko, ve kterém si člověk napíše, jako co hledá, a je to tam. Ale co je na tom kouzelné, je to, jak jednoduše se to nahází do mapy. Ty věci, co jsou free, člověk vezme, přetáhne, vytáhnu kámen, kámen se objeví. Kámen můžu naskejlovat, můžu si s ním dělat už, co chci. Těch asetů je tam tuna na to, aby člověk dokázal vytvořit krásnou pouštní krajinu, po které může běhat hyena. A tady budu vyloženě dělat bordel v levelu. Já chci prakticky už ukázat jenom to, že to vytáhnu a hodím to tam, je hrozně automatické a pohodlné. A ty věci, které jsou free, nebo které jsem si koupil a jsou tam, tak jdou vytahovat jenom takto. Na pozadí se děje to, že se to automaticky přidává do content složky, řadí se to jednak podle těch asetů. Některé asety jdou brát tak, že beru jenom jejich reference. Já skutečně nemám ten mesh samotný, ale mám jenom referenci na něj. Ale u některých si můžu stáhnout i ten mesh a ten tomu třeba změnit materiál, nebo mu změnit topologii, nebo něco. A jelikož je to zdarma, nikomu nic neplatím, můžu stavit světy, můžu se soustředit ne na asety samotné, ale na to, jakou herní experience vytvářím. Kromě hotových deviceů nebo hotových logik, které tam od Unrealu jsou, tak Unreal přišel s něčím, co se jmenuje Verse. Verse je skriptovací jazyk, který se na jednu stranu aspoň chováním podobá tomu, co v Unrealu lidi znají, ale na druhou stranu nemá to závorky. Nemá to závorky. To by mělo být závorky. No a ten kód je specifický v tom, že nikdy hlavně je unikátní, je to něco nového. Tim Sweeney nedávno zmiňoval v nějakém twitterovém postu, že co se týče současného editoru a že jsou jako skutečně jde ukázat takto vedle sebe, tak s Unreal Enginem 6 to nepůjde. Protože to bude všechno zabudované v jednom. A Verse nemusí být nutně jazyk, na který to přejde, ale určitě na skriptování některých gameplayových logik toto bude jednodušší a pohodlnější. Nedej bože, jestli se na to nabalí něco vizuálního. Ale toto je způsob, jakým se programuje v Unreal Editoru pro Fortnite. A jde v tom ve výsledku napsat cokoliv. Zrovna toto je kód pro platformu, která se každé 2 sekundy zmizne a objeví. Jo. Chybí mi 2 řádky. Ještě je tady sleep, toggle delay a platform show. A běží to celé v loopu od začátku hry. A jelikož jsem to chtěl dotáhnout celé, tak jsem si udělal profil na Fortnite Creative a prošel jsem si takovým šíleným kolečkem, kde jsem potvrdil, že existuju. Vyplnil jsem nějaké tax dokumenty pro Ameriku. Naaploadoval jsem IDčko. Dokonce chtěli oskenovat můj obličej, ne fotku, ale oskenovat můj obličej. Chtěli důkaz toho, že někde bydlím, takže třeba výpisy z kreditky nebo něco podobného. Teprve v ten moment dovolí vytvořit něco, co se jmenuje Hyperwallet, kam chodí peníze z mých výdělků. A v momentě, kdy já publishnu tu hru, tak ještě přidat ratingy a schválení toho, že jsem fakt neudělal nic nebezpečného pro děti. Takže
toto bylo něco, nad čím jsem strávil zbytečně moc času vůči tomu, že bych připravoval prezentaci, ale co se mi podařilo, tak mám svůj svět nahraný na Fortnite Creative. Ale většina těch věcí, co jsem ukazoval, že se vezme device, dá se do scény, jde udělat i s normálním Fortnitem a nepotřebuji k tomu žádný editor. Takže co je vlastně výhoda toho editoru? Kromě toho, že tam mám FAP, kromě toho, že to můžu publishovat. Což si myslím, že existuje způsob, jak to publishovat i ze hry samotné. Hlavní výhody editoru jsou to, co standardní jako Unreal vývojář zná a používá. Sequencery. Sequencery je nástroj, který dovoluje dělat různé přechody. Typicky se používá, že kamera potřebuje na něco zacílit a přepnout efekt, cinematiky. Pokud potřebuji cinematik, použiju sequencer. Pokud potřebuju i během toho cinematiku změnit nějaký postproces na kameře nebo v konkrétní oblasti, můžu to udělat. Můžu aktivovat animace, co je hodně důležité. Můžu tam narvat svoje vlastní věci. Můžu tam narvat svoji hudbu, můžu tam narvat svoje meše, partikly, co budu chtít. A můžu si napsat zbytek deviceů, který mi chybí. Co je třeba tady, tak je ukázka toho, co oni tam už mají. A pomocí malých gameplayových deviceů mají udělanou celou gameplay. To znamená, pokud tady sbírám mince, je tady device, co kontroluje, že sbírám mince. Pokud ta hra nějak skončí, třeba má leaderboard, tak je tady device, který se stará o to, že hra skončí a která hodnota je orientační vůči tomu, kdo byl vlastně nejlepší. Abych nezakecal v writing VerseCode. VerseCode nemusí být jenom pro device, ale můžu si tím napsat i NPCčka nebo další herní systémy, nějaké manažery, nějaké overall systémy na celou hru. A proč je to nebezpečné? Protože Roblox byl několikrát nařknut z toho, že využívá práci dětí jako docela hodný otrokář. Protože ty děti z toho mají radost, že můžou něco vytvořit, ale Roblox toho má radost jako úplně stejně. Protože už nemusí generovat content, který mu generují hráči. A když si vezmu, že Roblox, polovina hráčů Robloxu jsou děti mladší 13 let, kteří nikdy nebudou mít s Robloxem nebo s podobnou službou vlastně zaměstnanecký kontrakt, tak vede to k tomu jako docela čistě. A půlka dětí v Americe má založený Roblox účet. Jestli je to Roblox nebo je to Fortnite editor, ten warning je úplně stejný. Zneužívání dětské práce bude prostě docela levné. Platform lock. V momentě, kdy budu tvořit něco pro Fortnite, tak to budu skutečně tvořit jenom pro Fortnite. Nedokážu to vytáhnout někam jinam, nikdo jiný se to nedokáže zahrát. V momentě, kdy nebude mít internet, tak si nezahraje nic. V momentě, kdy to vytvořím pro Fortnite a ukáže se to jako výborným nápadem, tak já nezabráním tomu, aby to tam zůstalo, pokud s nima nebudu mít smlouvu jako Lego. Takže co je výhodné pro Lego, je sepsat si tady tu smlouvu, že nápady, které budou s Legem, budou jejich, ale pokud vy přijdete a vymyslíte úplně unikátní Lego gameplay, tak na základě toho může vzniknout další film, ale nebude o vás. A já myslím, že to je všechno. Otázky? Jak dlouho už děláš? V Unrealu dělám, v Unrealu dělám, nevím, 8 let? Já nevím. No, 8 let, dejme tomu. Ale ve Fortnite editoru třeba tak jako týden, on je dost stejný. Dá se tam používat i C++ jako v Unrealu? Vůbec. Ne. Nejde to tam dostat. Jediný způsob, jak tam programovat, je ten Verse, který ti dovoluje to samé, co C++, jenom oni se brání, jelikož to všechno běží u nich na serveru, tak oni se brání tomu, aby jim ty servery nepřetížil. A některé věci jako dynamické spavnování objektů nemůžeš dělat se svým devicem. Můžeš to udělat jenom s devicem, který je připravený Epicem. Asi kvůli tomu, že nad tím mají nějakou kontrolu.
Takže některé věci pro tvé device budou vždycky omezené, protože nad tím nemají kontrolu a ty nahráváš jako nějaký výpočetní kód k ním na server, který bude pálit jejich server, ale programovat můžeš a můžeš docela dost. Co je to Kakapo? Výborná otázka. Kdo by měl další zájem, tak po prezentaci dáme. A nějaká další? A ty device, co si stáhnu, ty jsou napsané ve webs, anebo jsou dané v blueprintech? Oni jsou... Do nich nejde vidět. Jo, to je black box. Je to black box. Nepustíte to do sebe. A když já si chci vytvořit device, tak musím napsat ve webs, nebo můžu jít v blueprint? Musíš je napsat ve webs. A blueprinty neexistují? Existují, ale nenašel jsem jich použití správně zatím. To je zajímavé. Nechci utlačit svůj další PowerPoint. Ještě jednu? Jako, si myslím, že to má budoucnost, jestli je pravděpodobné, že to zemře podobně jako další tyhle ty sandboxery tady pro dětskou generaci, anebo jestli to nějak vznikne na tom nějaký stabilní trh, který produkuje podobná věc jako Roblox. Roblox je naživu od roku 2006, co jsem dneska googlil, a je zbytečně stabilní. A má market kapitalizaci větší jak Take-Two a dvakrát větší jak Unity. Takže s tím, jakým způsobem do toho Epic šlape, jakože to tlačí úplně do všeho, vytváří proto FAP, vytváří proto další služby, které budou i ten Fortnite editor podporovat. Já si nemyslím, že to zemře během 10 let. Pojďme se na to podívat za 2 roky, na tu prezentaci. Nevím. No, myslím, že to množství toho, co máme k dispozici v tom editoru, trošku potlačuje kreativitu. Ty si tam můžeš cokoliv přidat. Ty si, to on ti... Když vejdu do něčeho, kde už mám přístup k tolika věcem, tak potom už je těžké přemýšlet nad tím, co nového v tom vytvořit. Asi může být, ale já to úplně nevidím. No. Já vidím, že tam jako, jak Epic, z jedné strany tam přisypává content, v momentě, kdy se objeví nový Marvel hrdina, tak se objeví v Marvel editoru, ve Fortnite editoru. Když se tam objeví cestování mezi dimenzemi, já se bojím, že se objeví device, který řekne, teď máš multivesmír. Já nevím. Jo, ale jakoby, že Marvel hrdina vznikne mimo editor a potom se přidá do editoru. Nikdy nevznikne Marvel hrdina v editor. To se snažím říct, že prostě... Já věřím, že se tam jako objeví unikátní věci, které vyjdou zevnitř, ale jaký proces kreativní k tomu vede, to já se nedokážu říct. No. Já jsem si na Dotu, která vlastně vznikla na Warcraftu trojice. Takže no, asi je to možné jakoby vytvářet game mody nějaké. Ale... Jako Fortnite editor teda, furt ty experiences, které tam jsou, tak furt dominuje střílení. Na čem to táhne Minecraft a na čem to táhne Roblox, tak jsou nějaké roleplayingy, nějaké adventury a nějaké takové jako zkušenosti a zážitky, ale Fortnite furt jako dominuje střílení. To je taky důvod, proč oni asi jako tlačí podporu těch jiných zážitků, ale střílení rozhodně dominuje tomu světu těm jejich islands, které tam mají vytvořené. Plus jsou tam. Jsou tam koncerty. Ale teď už tam je to.
ten device je specifický pro tu danou věc, co jsem si stáhl, nebo můžu použít napříč všema hrmaček? Jsou... Existuje balík deviceů, který je pro celý Fortnite, ale třeba když jsem tam měl ukázanou tu závodní hru, tak pak existuje device, který je i specificky třeba jenom pro tu závodní hru. Takže... Ani jinde by nefungoval, ani nechal ale... stáhnout vlastně, jako když bych si založil template střílečka a chtěl si udělat save systém pomocí checkpointu ze závodní hry, tak by to půjde? Nesmělo by to být ze závodní hry. Buď by si musel napsat vlastní, anebo by to musel být nějaký obecný checkpoint. Děkuji.